Tak těžký zápas především, protože jsme spolu nikdy nehráli. Není už tolik hráčů na okruhu badmintonovým, se kterým jsem ještě nehrál ani jednou na turnaji, takže to bylo taková velká neznáma. Na druhou stranu s hráčem, se kterým hraju poprvé, tak mám většinou výhru já, že dokážu překvapit nějakýma úderama a to se i dneska potvrdilo. Bylo to těžké především tím, že hrál hodně dlouhý výměny, snažil se to natahovat, snažil se hrát na fyzičku. Což mě úplně nevyhovuje už v posledních letech, takže jsem se snažil to naopak ukončovat, proto možná ten zápas byl celkem zajímavý pro diváky a jsem rád, že se to povedlo. Na dva sety výhra, ušetřil jsem mi síly a věřím, že to bude důležitý i pro zítřejší osmifinále. Pardon, čtvrtfinále. Přes noc jsem se hlavně zasoustředil, protože dneska už je to vylučovací soutěž, tak jak jsme zvyklí na všech turnajích. Ty zápasy ve skupinách jsou pro mě trošku nový, protože takhle my ty turnaje nikdy nehrajeme, takže tím, že jsem včera už ani nemusel vlastně vyhrát a stejně bych postoupil z prvního místa, tak tam ta koncentrace možná trochu nebyla, ale věřím, že to, co jsem pošetřil včera, tak jsem prodal dneska a budu prodávat i dál. Hala je tady klimatizovaná, ale přece jenom na kurtu dole, když se potom člověk začne hejbat, tak je opravdu vedro, je to vidět i na těch záběrech, kdy po zápase můžeme ty trika úplně ždímat. Já je radši ani neměním během zápasu jako některý další hráči, protože mě to jednak chladí a na druhá ještě když spadnu, tak potom se dlouho utírá kurt, takže ušetřím nějaký síly a sbírám čas. A je to, my máme radši, já osobně mám radši, že horko, než když fouká hodně klimatizace a zanáší nám to potom ten náš míček. Takže těžké podmínky, ale pro všechny stejný a během těch 4 zápasů už jsem se na tom, myslím, dobře adaptoval a to už určitě zítra nebude hrát žádnou roli. A to, že je to zápas o medaili, je samozřejmě speciální pocit a pro mě taky novej, protože nikdy jsem o takovouhle medaili ještě nehrál. Za chvíli se půjdu podívat na soupeře, který z nich to bude. Těším se na to, bude to určitě napínavý, zajímavý a nechám tam všechno, protože medaile je medaile. Fanděte mi, protože by to byla historicky první velká medaile pro český badminton. Děkuju.